Nechci vidět místo tady prázdné, nechci! A fandí na 19,2%! To je fandí! Působí legenda Mátube, třeba Martin Lukáš, Václav Kertoš, pak přišel Milan Baroš, nebyli tam ještě ostatní skvělí hráči a když jsem se pomalu dostal, zapracoval do toho AA týmu, tak byl jsem dvakrát s Ačkem na zápase a když jsem začínal vnímat ty fanoušky všechno, co ten přišel Martin Lukáš nebo i Vence Svěrko, že pocítí tomu klubu všechno, jak prostě trénují, jak k tomu zápasu přistupuju, tak jsem si to začal získávat do sebe a vlastně získal vzor a najednou jsem prostě já to začal získávat a nechal jsem prostě tomu obrovský vztah a snažím se to teďka samozřejmě na tom hřišti dělat. Generation crazy, cause good music rock boy, you think I was with Shady, shout out to my goons getting young money, still I'm trying to get that old Sleska, Sleska z Hornického města Kakaru ze Šáchet. Těšíme se na vás.